Prawda, jaka jest słowa. Prawda, nebo vysvětlení se nikde nenalezne, protože máme v sobě a pídit se, hledat po videích, setkáních, knížkách. Nemá to smysl. Přesto je to tak silné. Sama jsem ta poslední, která bych mohla říct. Nehledej, je to zbytečné. A je to zbytečné. Ale nehledat, když se takzvaně hledat má. Takzvaně duchovní sdělovatelé, někteří požadují vysoké finanční částky za to, že říkají, jak to je. Duchovno. Duchovní lidé jsou velmi dobří a duchovní lidé někteří jsou hamižní. Duchovní síla dokáže být mocná. Peníze. Síla peněz je taky mocná, ale je to jedno. Nikdo za nic nemůže. A i když já se někdy zlobím, rozčilí mě určitý věc, je to v pořádku, protože není nikdo, kdo by se rozčiloval. Řeči se vedou, rozčilení je a fakticky není. Tak je to se vším.